I přes všechny extravagantní fascinátory byla Catherine, vévodkyně z Cambridge v první den dostihů v Ascotu nepřehlédnutelná, zazářila v krásné blanketně modré robě od návrháře Eliého Saaba. Fascinátor ve tvaru včely, několik klobouků navrstvených na sobě či opulentní květinová čelenka, i takové modely se objevily na zahájení prestižních dostihů Royal Ascot, kdo se však nenechal strhnout až nadbytečnou extravagancí, obdivoval nejstylověji oblečenou vévodkyni Kate a zvolila blankitně modré šaty s dlouhým rukávem, stuhou, průsvitnými detaily a tylovou sukní. S drobnými puntíky od návrháře Eliého Saaba model doplnila vkusným kloboukem od Filipa Tracyho a náušnicemi od Kiki McDonough. Zajímavostí je, že šaty Kate byly ve velmi podobném odstínu jako komplet královny Alžběty II. Přitom královna barvou šatů či kabátu obvykle vybočuje, to je dokonce součástí protokolu. Královna má být oblečená ve výrazných barvách, aby ji v davu každý hned poznal. Co oblékli ostatní členové britské královské rodiny a další britští aristokraté, si můžete prohlédnout v galerii. Princezna Anna, dcera královny Alžběty II. A Sophie, hraběnka z Wessexu, manželka prince Edwarda. Britská novinářka Kate Silverton. Catherine, vévodkyně z Cambridge, manželka prince Williama, a Camilla, vévodkyně z Cornwallu, manželka prince Charlese. Anglická modelka, šéfkuchařka a filantropka Emma Weymouth. Interiérová designérka a televizní moderátorka Anouska Lancaster. Modelka Georgia Fowler. Vévodkyně Kate v šatech Eliého Saaba, klobouku Filip Tracy a náušnicích Kiki McDonough. Královna Alžběta II. Jako obvykle ve výrazných barvách. Britská televizní moderátorka Charlotte Hawkins. Modelce Jodie Kitt jeden klobouk nestačil. Modelka Lady Kitty Spencer. Princ Charles s neteří Zarou Phillips. Nizozemský král Willem Alexander s manželkou Maximou Nizozemskou si povídají s Williamem a Kate, vévodou a vévodkyní z Cambridge. Princezna Eugenie a princezna Beatrice z Yorku, dcery prince Andrewa. Sophie, hraběnka z Wessexu, manželka prince Edwarda.